dobrý večer, přátelé, je tady pátek, dokonce 1. března 2024, 21. hodina a to znamená strýmeček jako vyšitý. No, mám to tady dneska docela hodně, jo? A události běží v obrovském tempu, takže hned začnu, hned začnu. Začnu anketou, tradičně tady hlasováním, už to vidím, že je tam 638 hlasů a otázka, věříte spravodejství České televize? A zatím pouhá 2% z vás říkají, že ano. Což je mrzuté, jo, protože hlas lidu, hlas boží, ale uvidíme, jak to bude na konci, třeba se to ještě otočí. Každopádně vás poprosím, abyste kliknuli. Nedával jsem tam dneska schválně možnost, nezajímá, protože kdo se na to nedívá, tak ani, ani, nemůže věřit, ani nemůže nevěřit. Tak a ta otázka je tady, protože už jsem vás tady upozorňoval minulý týden, že se na českou televizi valí skandál jako Brno a on dnes v podvečer tedy vybublal. Předpokládám, že mě, alespoň někteří z vás už jste zaregistrovali, já se k tomu za chvilku dostanu a drobný komentáříček k tomu mám taky. A samozřejmě pište do diskuse, jo. Zase, jako, řík, jako vždycky to slibuju a jako vždycky to splním. Večer doma si to všechno, všechno pročtu a je to nespir, nesmírně inspirativní, co tady všechno píšete. No, ale... Začnu dneska velmi hezky pozitivně pro, pro mě a možná i pro vás, protože dnes, 1. března, je tomu přesně na den, možná i tak touto dobu podvečerní, to už si nepamatuju, jsme uveřejnili první video, neboli začala v úvozovkách vysílat, začala pracovat televize XTV. Dneska je to sedm let. Zítra rozjíždíme tedy osmý rok a navzdory tomu, co se všechno děje a kdo všechno by nás nejraději viděl někde na smetišti, tak pořád se to drží. Ale já musím říct to, co říkám tady často při těchto příležitostech, je to hlavně o vás a je to o vaší důvěře a o vašem sledování a o vaší podpoře. Větší či menší, a o vašem členství a tak. Protože, co si budeme povídat, to médium XTV může utratit jenom to, co si vydělá různými způsoby, čestnými samozřejmě a řádně zdaněnými, a nikdo nemusí za nás platit žádné povinné poplatky a nikdo nás nemusí jo, povinně sanovat nějak, ani exekutor na vás nepřijde, když si tady, na rozdíl od české televize, kde se dějou ty věci, o kterých budeme za chvilku mluvit. No, já jenom krátce řeknu, že jsme tak dneska s kolegama lehce vzpomínali a tak jo, dostali jsme od Tomáše Nevorala, našeho kámoše dobrýho, který provozuje tady v Praze obrovskou vývařovnu, nevím, jestli to není handlý no a to je možná správně, kde denně jako tisíce dobrod, <laughs> vaří opravdu dobrod, vyzkoušeli jsme kde co, tak nás, prosím, obdaroval protože nám nechal poslat ze své fabričky na dobroty chlebíčky obloženého typu. A tak jsme slavili dneska lehce, jenom pár, řekl bych, pár minut. A hlavně jsme si vzpomínali na to, jak to začalo, naivně, strašně. pak, jak se to všechno vyvíjelo a přerostlo to, až, že vedle XTV strucu trošku vznikl tady ten kanál, protože to Tady to studio, kterým sedím. Původně bylo eh, tak jako velkoryse pojato, respektive takhle na úplném začátku, já to řeknu celý, jo. My jsme si to hm, říkali s Bohdanem a s Jakubem eh, po, cestě, po cestě z Las Vegas, respektive, nevím, nějakým způsobem jsme se odsli v Salt Lake City a letěli jsme ze Salt Lake City do Amsterdamu a. Hm, nějak jako v tom letadle jsme si říkali. A ty přece jenom seš roky říkali na, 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 na té frekvenci jedna, na spoustu lidí máš telefon, pojďme vzít jednu kameru, začneme točit videa, budeme to dávat na YouTube a bude, bude legrace, jedno od nás to bude živit, jo. <laughs> a já jsem naivní představu a potom, eh, tak jsme to tak naplánovali ještě v tom letadle a eh, ne, než jsme přiletěli potom z Amstru do Prahy, tak už Říkají, no to chce jednu kameru, ale chce to dvě kamery. A, a aby to nebylo úplně tak, chce to nějaký pozadí, chcete to nějakou střížnu a tak. A najednou v tom byly strašné peníze a, a, a tak. Jo. Tak XTV, nevím, jestli to víte nebo nevíte, někteří začínala u mě doma, to studio, úplně to první, to, který jsme vlastně postavili a prvního 1. března předtím, že jsme lety začali točit, tak bylo u mě doma v obýváku, nebo jak se řekne, já nevím, já mám takový byt, jo? tak asi obývák, tak se všechno vyklidilo do pracovny, postavili se tam ty desky černé, takový, aby, aby, pozadí, a nechal se vyrobit stůl a začali jsme, no. A já teď, než budu pokračovat, tak bych dal s dovolením s takovou kratičkou ukázku jako vzpomínku na úplně ten první rozhovor. Já si přesně pamatuju ty okolnosti. To studio, jo, to ještě znělka stará, kterou tak jako vynobil Bohdan během dvou dnů. Náš kámoš a kolega, souputník takový. A mm, Vlastně jsme u toho byli z původní sestavy, nebo v té původní sestavě tři lidi, kteří jsou do dneška, což je hezký, což je koleba, kolega Jakub a paní produkční naše zlatá, jo. která taky o to, u toho byla úplně od začátku, protože představte si, že řeknete ženské nebo dámě, paní, která jenom o pár let mladší než já a už má svůj život a zaběhlý věci. A, a je z úplně jiného oboru a tak, a že pojď s náma dělat, budeš, budeš paní produkční. Natiskneme ti vizitky a dáme ti služební mobil. A <laughs> takhle naivně, takže ona začala jo, obvolávat lidi a teď to organizovat. Během pár uh, měsíců z ní uh, se vypracovala, takže by dneska mohla dělat produkci v kterékoliv. Na televizi, nebo na frekvenci, kdekoli, prostě na českém rozhlase. A, a tak. A vlastně si velmi cením to, že jsme tady v té, v té partě těch tří. Potom k tomu postupem času přišel ještě Lukáš a další a další. A, a další moderátoři, tak vlastně celou dobu to tahneme. A já, já jim za to strašně děkuju, protože mě to změnilo určité do určité míry život a hlavně pohled na věci, protože najednou, já jsem do té doby byl na Frekvenci 1, byl jsem chvilku v České televizi, jsem uh, moderoval ten pořad z Brna Cafe X, ještě je to, myslím, tam na webu někde. Uh, na, na Nově jsem dělal práce, byl jsem v Českém uh, rozhlase, no ale na Frekvenci na 17 let a vždycky jsem vlastně přicházel k hotovýmu, jo. vždycky jsem uh, přišel, připravil si nějaký jako, něco a přišel jsem k mikrofonu, a buď to tam čekal host, anebo jsem tam něco, jako, ale nikdy jsem jako nezažil tu situaci, že když třeba děláte svoje vlastní médium, že se musíte taky starat o to, aby na záchodě byl toaletní papír, jo? aby se topilo, aby bylo parkovací místo pro hosty. A toto všechno prostě jsme řešili, až to přerostlo v další a další věci, o kterých ještě s dovolením se tady trošku krátce vycákám a půjdeme dál. Ale chci zapomínat na tu okolnost. Bylo to u mě doma, bylo to u mě v obýváku, kde se přišel do normálního bytu na, na smíchově a najednou světla, najednou pozadí tři kamery a tak, a u mě v pracovně se tak trošku líčilo, jako ksicht, gezicht, jo. A já si vzpomínám na to, že my jsme měli první hosta mistra Saudka, kterého já si velmi vážím. A <laughs> vlastně jsem e, měl pocit, že nastupuju do, e, do rozjetého vlaku. Nebylo to žádný, tak dnes poprvé a zkusíme to. A tak oni řekli, tak mikrofony vám jdou, světla svítí, kamery zaznamenávají a to, natočte rozhovor, jako by byl 150. I v pořadí. Dotočili jsme, s mistrem jsme vypili kafe a tak, a, a už jsme jeli potom každý den. No, jenom začátek úplně toho prvního pořadu, to se dneska sluší, když je to, to výročí a všichni se tady z toho radujeme, protože uh, a nás ani nikdo nepolknul, ale, a byly takové snahy, ani nás nikdo nezarazil a jsou takové snahy. Takže pojďme se podívat na kousíček. Jan Saudek, fotograf Český, je naším hostem. Dobrý den, Jan. Dobrý večer. Já jsem včera četl životopisnou knihu jistého moudrého muže a našel jsem tam tuto větu. To by vás mohlo zajímat. Navzdory všem určeným, dobře informovaným a vědecky dobře podpořeným informacím musím zodpovědně prohlásit, že stáří začíná v 82 letech. Jestli dobře počítám, vám zbývají dva měsíce. Pak už budete stár. Jste na to připraven? A já se k Saveriu si těším, že až budu stát, že nebudu už muset pracovat. No jak se srovnáváte s tím, že vám končí střední věk? Nežertujte. to? Blbě, není to žádná sranda. Má to ale svoje výhody, mohu jezdit v MHD zadarmo. No, Nemusím, pocit. když přijde ženská do místnosti vstát, můžu se stát jako důstojný stařet sedět. Ano. Ale já už jsem ostatně seděl půl roku. No mě hlavně přijde, promiňte, že jste se poslední rok, protože my se známe několik let, že jste se tak uklidnil, že jste možná něco v sobě vstřebal. Mýlím se? Ne. Uklidnil, zeslábnul, zkrátka jdu pomalu od A těším se, protože až půjdu definitivně pryč, až natáhnu bačkory, tak nebudu muset platit alimenty. Stát to za mě nevezme. No, tak to byl úplně první rozhovor a vidíte to. My jsme začali používat to, to, ten slogan televize o vážných věcech a nevím, jestli už to tenkrát bylo tak, že jsem chtěl začít takhle o tak vážné věci, anebo jestli to byla schoda náhod. No, tak je Jan Soudek samozřejmě výborný. No a. Nabalovali se posluchači, posléze diváci, zejména na té doméně XTV, posléze tady na, na YouTube, myslím teď YouTube XTV, protože televize XTV má samostatný YouTubeový kanál a vy jste na Xaver Live, to je něco jiného. No a postupem to došlo až tam, kde to je teď, jo? Včetně, včetně všech možných hm, snah aby tady XTV nebyla a, a, včetně veškeré podpory různých lidí a vás, aby tady byla. Jo. A dneska běží na plný koule rádio Xaver, tento kanál. XTV má prostě plán na x dnů dopředu rozhovoru jo? a teď toho 6. dubna. Už to důstojně můžeme oslavit na akci 7 let s vámi, tak jako Samozřejmě nejvystěženější ten, ten slogan k tomu a hmm, akce 6. je vyprodaná, není k dispozici ani jedna ustupenka a už nebude. Kdybyste chtěli, tak nám posílejte mail a budete v pořadníku, protože občas se stane, že třeba někdo nemůže nebo nemocní nebo uh, si nevy, ne, nevyzvedne dobírku nebo něco, ale už ta naděje. Tady není. Máme radost, že to je. Není ze hezčího, když něco připravujete. Když se to vyprodalo velmi rychle, tak jsme do toho sálu přidali několik desítek míst, aby se tam prostě vešlo víc lidí. Když to dělám, pár lidí, nám to taky zazlívalo. Jo? Na to jsem docela koukal, na některé ty rozčílené maily, ale to se nedá nic dělat. Tak když něco děláme, tak občas, že to musí takhle zajiskřit. A, a ty se, a to, to, co se přidalo, už se taky vyprodalo a teď nezbývá, než pracovat na tom, aby to bylo dobrý a m, těšit se na vás, jo. což teda samozřejmě a, dělám. No tak chci vám jenom říct, že jsme dneska takový tady všichni na měko a m, že jsme rádi, že jsme jeden s druhým tady těch a, Sedm let vydrželi, tak chtěli bychom vydržet ještě dalších sedm nejméně, nebo sedmdesát třeba. Ne. A, a taky napadá, že už ta televize má nějaký dosah, už to všechno má nějaký čísla a m, někam to směřuje. Chci tím říct, že, že to není vždycky jednoduché a vzpomínali jsme dneska na různý lidi, kteří prošli XTV, ať už těma, který vidíte na obrazovce. My jsme byli rádi a jsme rádi za tu éru s Janou Bobošíkovou, určitě jsme rádi za tu éru s Ondřejem Hejmou a vlastně z většinou lidí, kteří tady byli a odešli, jsme se rozešli v dobrým, takže třeba zase někdy. No a náš poslední velký kauf, bych řekl v uvozovkách, paní Alex, jo, tak to je, jasný, ta se to tady, myslím, že sedí velmi. Dneska jsem s ním měl dlouhý rozhovor a k tomu se taky ještě dostanu. No ale teď to jakoby nejdůležitější, nebyl to záměr, byla to taková spíš schoda náhod, že se to takhle seběhlo, protože dnes, tedy 1. března, definitivně vyšla nebo se narodila ta mince Petra Holce. Jo. Měli jsme udělat holce prvního a mě až druhýho, protože si to teď užívám tak nějak víc. Takhle ono to vypadá, Pepo, jestli tam máte ty fotečky, tak dívejte, jakou to má hezkou etui. On vám to, Pepa, všechno ukáže. Ta mince je tady takhle uložená, jo. Já můžu vzít do ruky v té kapsli. Kam to mám ukázat, Pepo? Vidíte mě? Takhle, jo. Je takhle velká. Je to uncová. Jedna unce, trojská unce zlata. Je k tomu takovýhle certifikát. Tentokrát ji vyrazila Česká mincovna, což je taky skvělý. Krásná dřevěná krabička. A když vyšla mince Xaver, tak se mi dostala. měl jsem takzvaný jeden autorský nějaký výtisk. A zvažoval jsem, protože je to spousta peněz, jestli si koupit minci Petra Holce. A dneska, dneska jsem tomu podlehl, <laughs> když jsem ji viděl, jak je to hezký. My jsme měli domluveno, že dnes ta, ty mince, těch 150 mincí, byly přivezeny sem do XTV, byly tady asi hodinu kvůli fotkám a tak. A jak je začali ti pánové, jo, těmi svalovci zrovna do těch krabic a vezli to kam si do banky, nebo kde to je uschováno, uh, respektive vím, uh, v bance, no. uh, Tak uh, mě to bylo trošku líto jo, a tak jsem do toho šel. Myslím, že v této chvíli jsou tam Dvě nebo tři mince od lidí, kteří si je původně objednali, dokonce zaplatili zálohu a dostali se do nějakých problémů. Takže kdybyste chtěli, tak na. Prostě ještě můžete mít asi dva nebo tři lidi. Respektive já jsem si jednou objednal, no. No to je jedno, prostě na uh, mince x, což je www.mincex.cz. Pepo, kdybyste já díky, tak tady na tom webu se ještě dá objednat. Limitovaná série, 150 kusů náklad, jo, průměr 37 mm, hmotnost 1 trojská unce, materiál zlato, rizost 999,9 jsou číslovaný, ty mince já teď držím v ruce dvojku s okolností 002. No, to víte, že bych chtěl Týdničku, nebo 68. do dokonce, dokonce někteří z vás si píšete e, o číslo, který byste chtěli. A je to pěkná, já to Petrovi, Holcovi e, moc přeju, už proto, m, že je to parťák z Vilozonovi 10, že? <laughs> Part, z Vylozonky. A e, no prostě jsem z toho celý dojatý. Je to moc hezky udělaný. A e, to tady musím teď říct, taky možná, nebo nemusím, ale můžu to říct, Uh, tentokrát byl garantem té uh, mince a toho všeho, uh, ne pan Pikora, ale pan Vlášek, jo, s kterým uh, taky spolupracujeme, moderuje ten pořad moc peněz. A musím říct, že stejně jako doktor Pikora se o to postaral skvěle a dotáhl to do konce, tak i uh, pan Vlášek to, uh, se o to postaral skvěle. Takže velká hm, velká radost a velké doporučení, když už do něčeho chcete vrazit prachy, tak do zlata. Jo? No, nevím, je to, jsem storiatý, ale prosím, když jsem u toho, protože uh, mě to překvapuje dnes dnes okolností, vlastně to, co říká ten vlášek o zlatě, v pořadu, uh, v pořadu moc peněz, tak se tak nějak postupně vždycky naplní. A podívejte se, co nám Pepa nám ukáže, graf, co dělá zlato. Mimochodem, za poslední týden nebo za posledních pět dnů, Pepo, jestli tam máte ten graf, je to maličko optický klam, protože ta křivka zlata nejde tak prudce nahoru, jak to tam vidíte v těch posledních dnech, respektive dneska, toho prvního, třetí, protože ono různě lítá, ale dneska teda se dostalo, myslím, že na historický maximum. 2085 dolarů amerických za trojskou unci. A to se bavíme o slidcích, jo? Tak tady něco jiného jsou ceny těch ještě těch mincí a tak, a pak je samostatná kategorie, jsou ty medaile. A mm, tak vy, kdo jste s náma jako přes třeba XTV v tom pořadu moc peněz, se pustili do spoření ve zlatě už někdy v červenci loňského roku. A že vás jako bylo docela hodně, tak nejenom, že jste tím pomohli lehce XTV a tomto projektu, ale vlastně jste udělali dobrý, dobrý káv, protože to vidíme, co to zlato dělá. A teď mě, Pepo, ještě k tomu pustíte, nebo připrav, připravte to video s doktorem Pikorou, já musím říct, že se na ty streamy úterní, přísně tajné, dívám skoro vždycky a moc, moc mě baví pan, pan doktor Pikora. Se ty, mě, ty, to baví poslouchat. Jsou to věci, které jsou neúplně oddechové, protože je spousta věcí tam u toho střebat. A my každý pracujeme s jiným tím distributorem zlata, jo, takže to je jako trošku konkurence, ale vidíme to, pracujeme s distributorem, já to říkám tak vznešeně. No, když se bavíme o zlatě, tak konzultujeme, jo, aby to nevypadalo nějak jako, že pracujeme se zlatem. Mě zaujalo, co teď říkal doktor Pikora v úterý ve svém streamu o zlatě. Pepo, se nám to. Když se dívám na cenu zlata, tak si domnívám, že to je něco, co se dá doporučit. Aktuálně cena zlata stagnuje kolem 2000 dolarů, nicméně, když se podíváme na graf zlata v korunách, tak vidíme ohromný nárůst. Už se v tuto chvíli blížíme 48 000 korunám za unci. To znamená, že meziročně se zlato v korunách zhodnotilo o 17,4%. Určitě si pamatujete, že když jsem říkal, jak se zlato daří a jak roste, že už je na 40 tisících, mnozí říkali, ne, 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 to je strašně drahý, tomu to já nebudu nakupovat. Když to bylo na 45 tisících, tak znova to samé, ne, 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 je to hrozně drahý. V zásadě máme tady lidi, kteří se už několik let tváří, že je zlato strašně drahý, podle mě si musí drbat hlavu, protože to zlato jde stále výš a výš. Pro jistotu to řeknu, to spoření ve zlatě s 30% slevou na vstupní poplatky stále platí. Stačí poslat mail a nezapomenout na telefonní číslo pro rychlost na, na adresu zlatozavináčmincex.cz. Tak já si to tady musím zafajvkovat, protože dneska těch ukázek, která... Jo. V tomto týdnu jsme natáčeli video, které ještě není uveřejněný, s jistým panem Martinem Abermanem. Jsou věci, které mě nikdo na světě nevysvětlí a nikdo na světě neobhájí. Předpokládám, že takových vás bude víc. Případně napište taky tady do debaty, co si myslíte. Pan Aberman se nám přihlásil, to je nešťastný uh, tatínek uh, dítěte, chlapečka, které chodí na základní školu v Praze, ten je jeho syn, kde ho inkludovaný chlapec neboli chlapec s nějakým postižením uh, brutálně zranil, Nám ukazoval ten tatínek uh, obří prostě v fotku, jak má ten chlapeček od toho Spolužáka, inkludovaného obří jízvu na ruce, kterou mu dělal klíčem, tak. Já jsem toto nikdy nepochopil, k čemu je dobrá ta inkluze. A tady se našel rodič, který má tu vlastní zkušenost, který si tu uličku prošlapal, který na rozdíl od všech možných Kateřin, Valachových a jiných, kteří toto prosadili, tuhle tu věc. A nechápu, sám si to prošel. Já vám chci pustit kousek toho videa, jenom kousek ty ukázky, až se to objeví na XTV, tuším, že někdy příští týden, abyste na to nezapomněli, protože já bych o tom žvanit neměl. Já jsem žádný dítě nevychoval, ale jsou tady určitě mnozí, kteří o tom přemýšlíte. A rozumím, že i druhá strana mince je, že někdo třeba má dítě, které není úplně fit, nebo je nějak postižený, to je hrůza a nikomu to nepřeju a tak, stejně jako vy, to je, určitě budeme zajedno a všichni takoví rodiče by byli rádi nebo jsou rádi, že to dítě může v rámci té inkluzi chodit do v uvozovkách, řekněme, normální školy, že to není nějaká speciální pomocná, zvláštní, nevím, jak se to všechno jmenovalo, jenže ono to, ono, i tato hůl má dva konce, a já si cením toho, že se najde člověk, který vám napíše mail do XTV, na produkce Zavináči XTV, říká, já prostě žiju hrozný příběh, už nevím, co mám dělat, teď dokonce ta škola uh, ho nahlásila na ospot a já nevím, co všechno. Hrůza, absolutní hrůza, co ten pán tam vyprávěl. Uh, my jsme trošku zvažovali jak to video pustit a v jaké formě, protože si říkám, aby tam nebyly nějaké problémy právní. Ale na druhou stranu, na druhou stranu, co, proč to neříct, no tak budeme zase někde se handrkovat. Ale vyslechli jsme jenom jednoho pána, třeba Někdy pozveme do debaty i paní ředitelku té základní školy. A já si nemyslím, že XTV je tady instituce, která vyřeší všechny problémy světa, určitě ne, ale na tyto věci jsme schopni poukazovat. Jo. A některé věci třeba dlouhodobě sledovat. Tak toto chceme sledovat mimo jiné. A já vám tady dneska mám pro vás zase připravenou knížku Zločiny bez zbraní. Vím, že to tady připomínám. Někomu dělám radost, takový balíček hezký, jo. Zločiny bez zbraní, vynikající CD hudební, který od pana Menpety, což je výborný muzikant, jo. A já jsem to od něj dostal, navštívil nás tedy pár, jsem jich dostal tady jako na rozdání, asi pár, asi pět nebo tak. A já už jsem to slyšel, je to skvělý. Je? prostě muzika podle mého gusta a zítra budu z toho vybírat písničky do rády, jak saver. Ještě v tom balíčku bude, dneska to musí být XTV, uh, jo, hrneček, nebojte, já nezapomenu myšlenku, o čem chci mluvit, k audiokniha Xaver, uh, Belnuťák, znáte, a největší šláger od Maneru, jo, tak to dneska nikdo dostane. No a proč ta knížka? Protože dlouhodobě sledujeme tady ten případ uh, pana Buráně podnikatele, což je taky do nebe stříkající jako uh, ne že nespravedlnost, ale neuvěřitelnost. Nespravedlnost taky, jo. A což budete mít čas, tak pavelburáň.cz, já ty stránky sleduju, jsme s tím taky v kontaktu a mm, musím říct, že dneska už jsme, uh, že jsme se viděli, viděli velmi, uh, nebo několikrát a musím říct, že už jsme tak trošku přátelé, protože by to skrýval, my jsme, my jsme Česká televize a mm, ten případ je neuvěřitelný. Takže ta ukázka tady s panem Martinem Abermanem, podívejte se na to. Na té fotografii ta jizva na ruce vašeho syna vypadá samozřejmě strašidelně, ano. ale myslím, že každý z nás zažil, že dětská hra někdy může skončit nepříjemným zraněním. Tak jestli to skutečně nebyla nějaká schoda náhod, jestli se kluci nějak neposekali, víte, zkoumal jste tu okolnost toho? Zkoumal, samozřejmě ptal jsem se na to syna. Když bych trošku odbočil, vlastně teď na podzim po dvou letech mi škola odepsala, že věc vyřešila podle školního řádu a kvůli GDPR vám nic dělovat nebudem. To se mi tato odpověď nelíbila a tak jsem požádal Českou školní inspekci a odbor školství na Praze 11 o součinnost. Uh, tak teď začátkem ledna mi přišla odpověď od paní ředitelky, že uh, to byl neumysl, že to bylo neúmyslně uh, způsobené zranění, které se stalo při dětské hře ve školní družině a stalo se to tak, že ten uh, spolužák uh, měl uh, klíček od své šaty na ruce na krku a stalo se to tak, že můj syn se k němu nachomejtnul. Bohužel v té zprávě <coughs> paní ředitelka zapomněla to, že ten větnamec předtím mého syna kopnul do břicha a když za ním běžel s tím klíčkem, tak na ní řval, já tě zabiju. Samozřejmě to je, řekněme, v rámci, jak jste říkal, nějakých těch třeba dětských jo, prostě her, ale myslím si, že je to hodně daleko od toho, co psala paní ředitelka, že to bylo neumyslný. No, uh vám z toho vychází, pane Abermane, že ten větnamský chlapec vašeho syna poškožil nebo zranil záměrně, že mu ano. chtěl ublížit? Ano. Proč jste se neobrátil na policii? Jo, to jsem se tenkrát obrátil, jo? dokonce <laughs> jenomže prostě policisté mi napsali po měsíci prostě uzavřeno, jo? tak jak to vždycky dělají. Jakože odloženo. Odlávřeno, odloženo, odloženo vůbec nic. No co a stalo. řekněte, co, co následovalo dál, tak váš syn přichází ze školy, má tu, má to zranění, kterému teda teď. On byl v tu dobu v péči matky. Matka okay. to neřešila. Já jsem se to dozvěděl zpoždění, protože máme, že ten režim střídavý péče. Uh -huh. <coughs> Ale tak přijde, z, přijde, dozvěděl jste se to tak, jaké jste dělal kroky v tu chvíli. No, pt za učitele, no ptal, jsem, ptal jsem se právě, říkám, to byla ta doba že jo, toho covidu, ptal jsem se, chtěl jsem tu schůzku, ta schůzka byla zrušena. Jo, nic se prostě vlastně nestalo, škola prostě i teď vlastně z toho ledna mi napsala, že škola to považuje za uzavřen. V tom videu, když se podíváte někdy příští týden, tak pochopíte, on tam má dokonce k tomu nějaké doklady, jaký ta kauza měla a má vývoj. A skoro bych řekl, že si ukroutíte hlavu, jak se budete divit. No, tak já už musím do chatu, protože co? Michaela Horáčková, tady dneska začínám, jo? Dobrý večer všem, k savere včerejší Velzonka bomba. <laughs> včerejší Velzonka. Prosím vás, jediný, jediná věc, která může porazit, porazit takhle zácnou, drahou, krásnou proprietu, jo? Věc je tohle, je tahle ta proprieta. Básnická sbírka pana europoslance Zdechovského. Taky jsem si říkal, že bych mohl takovou básnickou sbírku vydat. Typoval bych, že tady jakou brožurku, že bych nablinkal tak za tři hodiny, za odpoledne. No, to i ovšem s grafikou a tak věnováno Alešce. Je to, je to hrůza, je to absolutní hrůza, ale my jsme o to včera mluvili na Vilzonce, recitovali jsme chvilka poezie. Tentokrát si tu Vilzonku dejte. I pokud jste někdo, kdo takový žánr, jakési ironie nebo nechci říkat satiry, to je různě silné slovo, ale nadsázky, řeknu, nemusíte, tak si tu vilzonku dejte, protože tam recitujeme z té, jo, já i pan Holec, z té knížky nejrůznější básně, jo, které jsou naprosto šialené a, a kdybych řekl pátá třída základní školy, to bych tomu ještě jako lichotil. A, jo, podívejte se, vzpomínáte si třeba... Nedávno jsme mluvili ve Vilozonce o, o, tom želivském klášteře, jo? jak se tam vzájemně e, ti kniží řezali varlata jo? a tak, prasátka v rámci sexuálních her, tak on tady má báseň únos do želivských komnat. Želivskou klauzuru knihy rozesmály a dětský pláč se rozlétl. Ty ještě děcka do to. Pod vysokým stropem netušených možností pro rozedrané tenisky. Není tady penízky, je tady tenisky. Možná je to překlep, protože on to plný překlepu, ale netušených možností to teda jako docela vystěhuje. Bylo a nebylo jaro, po křtu skřípali zimou zuby, zmrzlé bláto nikdo nenosil, na botách za, za krásou baculatých andělíčků se schoval starý hostinský. No já zatím za každou, tou řád, za každým tím řádkem vidím nějakou a tam tu flandňáckou prasárnu. No tak třeba, já nevím, jestli to je ta báseň Únos do žilipský komnat, jestli je to o tom, jak si tam ufikli tu kouličku, ti kniží mezi sebou a museli do nemocnice a tak a... a. Proč ne? No tak každý ho vzrušuje něco jiného, ale to přijde jako ostrý. A já mám pro vás, já mám na vás prozbu, už jsme to říkali v té vilzonce. Tady stojí psáno v té anotaci, prosím, že... Hmm. Z Dechovského verše vyšly v několika zemích světa a byly přeloženy do osmi světových jazyků, včetně japonštiny a hebrejštiny. My bychom s panem Holcem velmi rádi vlastnili sbírku těch knížek a chtěli bychom do budoucna mít všechny. Jak nám říkala paní redaktorka z České televize, tak když vydá sbírku, tak to z doslova se zapráší, jo, na to se stojí fronty. A lidi se kabelkama boxují o to, aby si mohli tuhle tu věc koupit. jo. Ale my bychom rádi, vy kdo nás sledujete v různých částech světa. Vím, že se díváte někdo v Kanadě, někdo ve Spojených státech. Z Japonska taky nám tady občas píše divák, taky Vladimír z toho, že. Jo, z mm, Ebrejštině je to tady, že? To je to tady. Uh, no a tak různě, prosím vás, oběhněte tam knihkupectví a zkuste nám poslat, my vám zaplatíme náklady uh, poštovní a všechno, ale my bychom chtěli mít ta vydání v těch osmi světových jazycích. Zatím uh, se nám teda nepodařilo je sehnat, ale hledejte to asi, když přijdete do, do knihkupectví v New Yorku na minut, nebo někde, já nevím, bohu kde tak to hledejte podle Tomáš Zdechovský a okamžitě kupte jeden nebo dva kusy, pošlete na adresu XTV do České republiky, Vylzonova 10, Praha 2, 120 00. Rovnou mu napište do mailu, že jste s tím měli ty a ty náklady, ale toto je vzácnost. A my musíme mít ty sbírky v těch osmi jazycích, jo? protože nevím, v kolika jazycích jo, Michalu Vivegovi vycházejí knížky a jiným, ale toto je to pravý umění a toto je to Toto je ta, ta, věc, o kterou má celý svět zájem, celý Japonsko. Já myslím, že ta holčina z té české televize, ta redaktorka, co dělala tu reportáž o, kníž, o recitaci a o knížkách pana Zdechovského a říkala, že doslova zmizí z pultu, tak ona určitě ty věci má ověřený. Potom ještě bude řeč během pár dnů nebo týdnů, to se ještě na scéně objeví, tady to pravdivé informování redaktorů České televize. Ale my vás prosíme, aby jsme to měli. Jo? Takže kdo si koupil třeba v Japonsku, jo? nebo v Izraeli, jo? Vladimíre, prosím vás, jestli se díváte, oběhněte tam ty knihkupectví a kupte nám dvě, dva výtisky. My je chceme všechny mít a nebudeme, s tím dělat nic, jako jo, budeme to recitovat a scháníme tak nějakého herce, který by, to, který by nám to tady krásně narecitoval. O bože, o bože, můj bože, silný bože, velký bože. Jo. Tak uh, tenhle ten člověk je, tenhle ten člověk je europoslanec. <laughs> europoslanec, který rozhoduje o tom, kolik uh, budeme platit daní a kam se pošlou vojáci tak. Prozba. Pokud jste ve světě, rozběhněte se po knihku pesích, určitě tam bude. A zeptejte se ještě, jestli to seženete tam někde, jak rychle se po té knížce zaprášilo, jo? abychom té paní redaktorce z České televize doplnili informace, aby příští reportáži, já teď scháním velmi pracně jméno té redaktorky, možná vám to tady pustím, tady já bych ji chtěl vidět na vlastní oči, zeptat se kde to vzala tu informaci. A jde mě zkrátka o to, abychom to měli k dispozici. Já vím, že vy budete tak hodní, že to oběhnete a zjistíte, že v Japonsku, jo, nebo v Izraeli, nebo v těch osmi, jo, jak se do osmi jazyků, že se tak jenom zaprášilo. Jo. To musíme a termín je do eurovoleb, jo, aby jsme do eurovoleb zjistili, jestli, na, jestli to náhodou není podvodník. Tak, stát se může. Že jo. No, tak to je jeden uh, morální maják. Teď k té kauze české, Česká televize. Mně to dneska přišlo případ Jiří Hinek. Já už to vím nějakou dobu, že tato věc lítá ve vzduchu. Na minulém streamu jsem naznačoval, dneska už se o tom můžeme teda pobavit. Uh, odchází z televizní obrazovky tento prestižní moderátor pan Hinek a uh, říká, že odchází z zdravotních důvodů jasně, a figuruje v nějakém policijním spisu, což ještě nic o sobě jako neznamená, každý z nás může figurovat v nějakém policijním spisu raz, dva, jo, to je velmi rychle se stane. No, ale tady jde o to, že toto jsou ty morální majáky, ty mm, kazatelé z české televize, kteří, mm, jo, pan Volner taky jezdil po těch besedách a říkal dětem, jak mají vnímat tu mediální výchovu, jo, paní Friedrichová e, nepoctivá novinářka, jak se ukázalo, jo, dokonce a dostala výtýkací dopis nebo nějaké pokárání nebo něco taky chytrá. Ona o mě a, prohlašuje, a, že jsem držák na mikrofon urážlivě, tak já o ní urážlivě a, neprohlašuju nic, a, jenom jenom řeknu, že se mi vůbec nelíbí, naopak se jí zastávám, když mě někteří lidi na Kavčích horách říkají, že se jí přezdívá matrace, já netuším proč. Ale tak držák na mikrofonu s matrací by to mohl, takhle je to hromady někdy, že? No, tak to jsou takový ti kazatelé, kteří to se později ukáže a ukazuje se, že tak buď to voryjdou ze zdravotních důvodů, tak to už máme v krátké době v české televizi po druhé, když se jeden takový léčí, teď se tady léčí druhý, no ale ti novináři, já, ne, já tomu nechci moc propadat, protože Bůh ví, jak to je, ale na druhé straně asi zase víc věřím těm novinářům ze seznamu než panu Hinkovi. Já nemohu nic říct, protože proto nemám důkaz, ale v průběhu posledních let jsem z některých podnikatelsko, podnikatelských kruhů slyšel tak strašné věci o tomhletom novináři, že nevím, no jeho paní myslím, se nějak, jo, taky redaktorka České televize v tom sama doma, tak údajně tam dohazoval někoho, <laughs> někoho do sama doma, jo. A domlouvali dopředu otázky, což není nic, jako někdo chce dopředu otázky, jak mu je dají. Otázka je, jestli by to měl zprostředkovávat tady, tady, tady tenhle ten člověk, nebo nějaká paní produkční. My v XTV to děláme taky, když chce někdo Otázky, tak jim píšeme, otázky nevíme, ty vyplynou ze situace, ale okruhy, o čem chce s váma pan Xaver nebo paní Minářová mluvit, tak ty vám pošleme. Situace v EU, konec konfliktu na Ukrajině nebo něco. A, a tak jsou hráči, kteří to nechtějí jo, v životě. Václav Klaus nebo Miloš Zeman neřekli, že by chtěli slyšet dopředu nějaký téma. Nebo... No, ale tady je to nějak zamontovaná ta mm, nemocnice IKEM, jo, kterou já mám ve velké úctě, ale kdo jste viděli moje video tady, galerie Krav, tak ty kravičky z toho IKEMu, co tam mají na starosti ty dárcovství kostní dřeně, jeho taky, tak. Velké iluze si nedělám, tak jako si nedělám iluze o české televizi. A přesně tyto lidi, jako je pan Hinek, tak hážou to špatné světlo na jiný pracovníky české televize, kteří jsou postivě a dobří. Jo. Já jsem hla, tady na, myslím, na kanále Xaver Life nebo někde říkal, že jak mě přijde dobrý ten seriál, smysl pro tumor a takže si mám, takže si představuju tu veřejnou službu, ať ho točil pro českou televizi kdokoliv a tyto lidi to strávají zpátky. No je to jeden po druhým. Já myslím, že a, to, co já jsem slyšel, a mohli to být staré pověsti český, jo, o panu Hinkovi, a, tak a propo o jeho o propojení s různýma lidma, tak o tom tady v tom článku vůbec není, to předpokládám, že bude nějaký pokračování. Ne, nemůžu to tady vyprávět, protože důkaz pro to nemám. Jo? Já jsem inkový telefon neodposlouchával. Ale že to není poctivý novinář, to už vím řadu let. A že to, že to ještě byla jaký, jakási parta, že ta jeho paní. Já už jsem moc krát vám říkal, že na, č, na kavčích horách jedna z věcí, pro které, proti které se nedá bojovat, jsou ty rodinný klany. Jo? A toto je, toto je takový klaneček jenom. Jo. Takže se tam spojili i s tou paní, ta mimochodem e, svědčí m, m, proti panu doktoru Cimickému, neboli si Polotech vzpomněla, jo, taky tak há Tak já teď doufám, že si taky Polotech vzpomene pan redaktor Jinek a m, některé svoje jo, vazby a finanční toky objasní. Jo. Nevím, co s tím může dělat rada České televize, budu se ptát kolegů. Dnes jsem znesl dotaz na svého právníka, spolupracujícího. Velmi krátce, jestli by byl ochoten kauzu nastudovat a zjistit na základě zákonů České televize a tak dále, na, na, na co všechno se můžou ptát radní a co v té věci můžou navrhovat a dělat. Možná dostanou odpověď, že vůbec nic, protože my generálně víme, že člen Rady České televize nesmí zasahovat do programu ani do výroby, ale není tam nikde napsaný, že nesmí zasahovat do prasáren. Tak předpokládám, že navíc na příští radě se bude probírat zpráva ČT 24 a předpokládám, že někteří kolegové radní, jo, co zakazují ty koncerty, už teď si chystají proti argumentaci, aby toto obhajovali, ale Nevím, myslím si, že to je něco, co se hájit nedá, přátelé. Je to věc, na kterou se skládáme všichni, co platíme televizní poplatky a oni chtějí, aby jsme platili ještě víc televizních poplatků. Jo. A m, zkuste si to, teda, jo, vzpomeňte si na situaci, kdy m, zvolili do Rady České televize Matocha, Lipovská, veselí a kdo všechno vykřikoval na sítích, že jdeme zničit českou televizi a odvolat dvořáka a bránit, bránit svobodné české žurnalistice. Jo. A my jsme chtěli jenom a, a mluvit o těchto těch věcech. Je to absolutní hrůza. Já tomu člověku nevěřím ani a nos mezi očima. A, a doufám, že doufám, že všechny ty prasárničky, je to, rozumíte, v české televizi dneska se ukázalo, že v pořadu reportéři ČT, no, dneska před pár týdny, což je investigativní novinářina. to nejcitlivější, co v té, ten nejcitlivější žánr, který v těch médiích existuje, že si zbrojařská nějaká asociace zaplatila reportáž, no to je odvar proti tomu, co tam vyvádí ten Hinek, jo. A já to jenom říkám proto, protože o tomto určitě pořád Newsroom, který v české televizi jo, je taková sbírka amatérů, kteří dělají pořád, aby měli na služenky. A tak jsem zvědavý, jestli v nedělním Newsroomu bude reportáž o panu Hinkovi a jeho, o jeho práci v české televizi, když se teda měří tím jo, působem padní komu padní. A jsem zvědavý tak, jak se k tomu postaví pan generální ředitel Souček. Ještě k tomu jedna věc, která už tady na, tom, na tomto kanále zazněla. Myslím, že od paní Stonikové, tuším, že i od pana, od pana Holce, ale mě to nedá. Já se k tomu musím vyjádřit a posunout to zase zdál. kus dál. Viděl jsem ten hrůzostrašný rozhovor paní Somerové, ale víte co, začneme. Pepo, puste mě video Olga Somerová 1, tak začneme. No, ono je to tak, že ne, prostě ty volby jako volby jsou velmi jako nebezpečný nástroj, že, protože volič může, volit může každý a volí i lidé, kteří třeba nejsou vzdělaní, kteří se nezajímají o politiku, o všechny ty souvislosti ale skočí na ty populistické nabídky. A to je to nebezpečí, které teďka po celé Evropě i v Americe, jo. Puste mě hned, jestli můžete tu dvojku, to je další video, to je taky paní Somerová, ale už ten novější rozhovor. Protože ti lidé nečtou. Oni nečtou knihy, oni nečtou e, zprávy, oni nečtou prostě, jako jak se věci mají. Já nevím, ti lidé prostě se nekultivují. To znamená, že pro ně nějaká pravda a láska vůbec nic neznamená, jo. A když prostě tito lidé mají volit prezidenta, No a oni potom teda volí samozřejmě i, i poslance do parlamentu, tak to, to už je ta hrůza té demokracie, že prostě ten hlas člověka vědomého má stejnou váhu jako člověka nevědomého. Další morální maják, jo, oblíbené káčátko české televize, paní Somerová promluvil. V překladu to znamená, Uh, aby volili jenom lepší lidi, jako je paní Somerová a spol a blbci, kteří nečtou a kteří uh, třeba nedosahují od těch představ paní Somerové, tak aby neměli volební právo. Uh, kdo si řekl před pár, jo, možná už mnoha lety, uh, demokracii máme, tak ještě ty demokraty. Jo? Tak toto je naprosto, ta by možná byla, byla nejraději, kdyby tady byl uh, nějaký Diktátor, jo, který by se jmenoval asi Jurečka nebo Fiala, nebo já nevím, co, od, od, koho by si představovala, ten by určoval, kdo teda je co. To je něco tak odporného. Ta, představte si, že to je dokumentaristka. Někdo, kdo, kdo točí dokumenty, kdo nám má přinést pravdu o něčem, má nám ukázat něco, kam nedohlídneme. Jako, Diváci. My spolíháme, že ti lidi, kteří dělají takové ty reportáže, jo, jako je pan redaktor Hinek a jiní, takže mají v sobě tu zodpovědnost. Notabene, když je to potom za ty veřejné peníze, když se něco takového bude dít v kterémkoliv soukromém médiu, já řeknu, mně se to nelíbí, ale hlavně, že platí daně o to a může cokoliv. Protože oni platí složenky, oni platí nájem, oni platí všechno. Ale toto platíme my, jo? Tady, ty vol, tady ty Volnery, Hinka a, a nebo tady paní Somerovou. Bylo by dobré, kdyby, kdyby měl někdo čas a prostředky na to, což si myslím, že je, že by mohl být hezký námět pro paní Bobošíkovou třeba, že by udělal nějakou svodku, kolik smuv v české televizi má paní Somerová a její rodina. Navíc to je... Paní Somerová, já nechci být neúctivý, takže řeknu jenom věcně, že to je dáma, která prostě brutálně leže. A najděte si na tomto kanále video, který se jmenuje Olga Somerová leže a hodně. A tam jsem rozebral výstup nějak paní Somerové větu po větě a vysvětlil jsem, proč to není pravda. Tady je kousek toho videa a poslouchejte dobře, co ona tam říká. Poslouchejte každý slovo, protože to jí vlastně odhaluje, ale nejenom jí. Celou tu její pravdu a lásku partu. Tam je například jistý Pavel Černocký, což je extremista, který funguje na dezinformačních webech a dělá třeba rozhovor s, s Vandasem který byl předsedou té dělnické strany, čili extremista Mluví strašným způsobem z prostě o vážených občanech této země, jako o hercích a tak dále, o režisérech. Je to prostě jako extrémista non plus ultra a ten tam je v tom výběru těch 12 lidí. Tak právě jsme se dozvěděli, kdo jsou vážení občané této země. Herci a režiséři. Trošku mi to Připomínám ono staré moto, které, které používal jeden slavný brněnský písničkář. Velkého umělce zdobí skromnost, podívej se třeba na mě. Paní, je to asi váš názor, že vážené osobnosti této země jsou herci a režizéry, rež, režizéři. Pokud máte na mysli paní Somerová režizéry vašich kvalit, tak se bojím, že jste vedle jak ta jedle. Protože to, co jste prokázala v tomto rozhovoru, je absolutní dno. Ten komentář na začátku k panu Černockému, to je. Pan Černocký kandiduje na teď do té nové rady, respektive do, v té nové dovolbě, která se teď koná, a paní Somerová ho tam celkem komunistickým způsobem prokádrovala a řekla, že je extrémista. Já paní Somerová považuji za extrémisty členy strany Les, neboli té vaší, kde jste první místo předsedkyní. A tady nevím, jestli v tomto rozhovoru jste promlouvala jenom za sebe, nebo za stranu Les, nebo za nějaký cech tady režizérů, tedy těch vážených osobností naší země, jak říkáte herci a režiséři. Tak tady o tom nevím, co, co si má myslet, ale myslím, že si každý názor udělá paní e, Somerová, dokumentaristko, političko, a lhářko. Je to tak? Ona strašně lže. A vraťte se k tomu videu, nebo kdyby vás to zajímalo, pusťte si to. Je to na tomto kanále. Olga Somerová, Lže a hodně. A bohužel, to je. Absolutně, absolutně pravda, řek, takže to říkám znovu, paní Somerová je lhářka, je nedemokratka. Jo, já nevím, co, asi extremistka, protože ten názor je vyloženě eh, extremistický a hlavně kádrovačka, jo, tak eh, eh, toto se k tomu vyjadřovali kolegové, tak musím taky. No a jedu, jedu do četu. Jan Panuška, skvělý dobrý večer. Poslední vilzonka byla super. Pro recitování básní zdech by byl ideální poslanec Jakob za TOP 09. Svým výjimečným projevem by tuto básnickou sbírku pozvedl na ještě vyšší úroveň. No, já jsem fanoušek eh, pana, eh, respektive projevu pana Jakoba, jo. mě se to, když on promluvá v, mm, ve sněmovně, tak já to vždycky poslechnu skoro až do konce, ale eh, co je potřeba říct? To ono to, když člověk má v tom projevu nebo v tom hlase nějakou maníru, tak ono je to svým způsobem zajímavý, způsobem výhoda, ale bylo by to teda k neuposlouchání, jo? ale pardel by to byla dobrá. Vladislav Malý, pan Okamura by tu knížku určitě sehnal. No tak až tady bude pan Okamura, díky za donej, tak se ho na to zeptám. Lenka Vaňková s bez dotazu, děkujeme Lenko. Vladimír, Xavere, nedělejte mi to, pláču smíchy. <laughs> Dobře. Jo, ještě tady A tak jo, Xavere, Gemini je o sáhy lepší než vzdechy. A, prověřoval jsem vzdechy v Izraeli, není ani vidu, ani slechu, to není možný, když je to světově uznávaný, překládaný básník, Ježíš Maria. A, jestli tedy nechcete rabi Natana Zdechovského, takže na téma Izraele máte po žížalkách. Ne, já to nevěřím vám, Vladimíre, to musíme sehnat. Petr Gross, 100 dánských korun. Zdravím a gratuluju k výročí. Intimní doteky jsem zkoušel najít v několika jazycích, včetně hebrejštiny online. Založil podle mě, podle Viki, nějaký básnický spolek, nikde nic, ani jako heslo Zdechovský. Vy jste, Petře, v Dánsku, prosím vás, oběhněte tam knihkupectví. Nedělejte to od zeleného stolu, je tomu potřeba věnovat tu intenzitu a my ty sbírky musíme mít. To určitě vyšlo i v dánštině, prosím vás. Na přeložený do dánštiny verše pana Zdechovského. Pepa 249, Pepo děkujeme, to je krásný. Uh, nový fanoušek je tady vše k sedmému výročí. Těším se na 6.4. Iveta Matušková. Iveto, děkujeme a taky se těšíme. Petr Bacho, dobrý večer, skvělé recitační za, dousti, za dosti učinění ve Vilzonce. Díky za zábavu i poučení nejen ve Vilzonova 10. Těšíme se na siest. <laughs> dobrý. Xavere, vše o vás. Vím, jste borec. Uh, mám vás rád píše Vláďa ještě, děkuju a zdravím do Izraele, jestli jste tam teda. Dobrý večer, včera jsem se u doma, jsme se dost u Vilzonky doma nasmáli, díky za to. Na ČSFD už máte 89%. Těšíme se na gala večer Lukáš eh, a Lukáši, Lukáši zdravíme vás i Haničku. Gala večer, to je pěkný, o, to nás ještě nenapadlo tomu takhle říkat. A, ale... Eh, prosím vás, Vilzonuva 10 je na časofed Což mě potěšilo, já jsem nevím, to nevím, kdo poslal před pár dny. A mm, jestli máte někdo registraci nebo chodíte na ČSFD, tak nám tam dejte, e, prosím, e, ty, jak se tomu říká, ty hvězdičky, ať tam poskočíme, ale i tak je to jako super výsledek. Proč koukat na čete, když máme Xavera dotekismus? Marek Šafránek, dotekismus je příšlený. Xavere, na mém blogu máte básničku, kterou pro vás z lásky napsal můj kamarád. Pracovali jsme na tom s Gemini Těžce a jeho kolega, co to je, G, cože to velmi chválil, ale nevím, co to je, za zkratku. Ale tak mi pošlete do e-mailu link Vladimíre, pošlete mi to rovnou na Xaver, zavináč Xaver. Tak Lukáš povedle ze Švédska, z Pingu. Lukáši, až nebudete mít co dělat. Oběhněte v Nietzschepingu, to je ve Švédsku, všechna knihkupectví, a zeptejte se, jak rychle z pultu zmizela knížka Intimní doteky přeložená do, nebo nějaká jiná od pana Zdechovského, ty verše do švédštiny, a jestli ještě někde jednu najdete, tak ji zaplatíme zlatem. Jo? Dobrý. Luděk Petrov, k váš deníček sleduju od prvního dílu, zatím spokojnost děkuji, že ji děláte, tu nadsázku dáte levou zadní, tuto sázku dáte levou zadní. Já tady dám, prosím vás, dneska uh, bude deníček speciál. Mimo jiné, bude klasický deníček a deníček speciál. Já tady posílám na to link. Doufám, že jsem poslal ten správný. Že zkontroluju. Jo. Dneska bude deníček speciál, premiéra bude ve uh, 22. 30, což je za 28 minut. A je to deníček s hostem. No to, je to prostě deníček s Alex Minářovou. Tak na to se podívejte. No a v 11 potom klasický deníček 11. Možná, že jste mnozí, kdo jste bystřejší, už jste pochopili, že ten kanál Xaver je taková trošku pojistka, taková trošku záloha, protože se dějí různé věci. Uh, nebudu ani naznačovat této chvíli. A tak pro jistotu, kdyby se cokoliv stalo, ať tam máte v odběr, jo. Takže uh, dám ještě jednou tady, jo, odběr a podívejte se na dnešní deníček speciál s Alex a na dnešní klasický už jedenáctý díl. Uh, tak to je, jak přednesu paní Somerové, sípe pěkně. Somerová nahrad, tady píše někdo, dobrý. Tak to já bych teda neřekl. Pana Panušku už jsem četl. Zvonka byla super. Lenku Vaňku taky. Uh, Pepo, nesledujete to trošku, jestli jsem něco prošvihnul? Je, jo, ty sponzorované dotazy prostě ty musí musí být. Možná jste zaregistrovali, že máme nový pořad čtvrteční. Uh, taky mě překvapilo, že. S, nebo ne co, vůbec mě to nepřekvapilo, že i taková věc si najde kritika, jo, dneska na Facebooku od nějakého pána, že, že s pánovou, který už se známe, ta XTV se mě přestává líbit, oni dali prostor někomu, to když někdo napíše něco takového, tak mi se stoupne zvedá kufr, jo. Protože Česká, eh, XTV by dala prostor nakonec i tady Somerové, i Inkovi a tak, jo, prostě proč, proč, proč. Adam, jste nadpíše, budou ještě vstupenky na ten top hotel? Nebudou. Napište si, když tak, když tak, do mailu a budete v pořadníku, když se nějaká vstupenka vrátí, už bohužel ne, ale Adame, taky bych vás tam rád viděl. Takže to k tomu, jo. A Včera jsme rozjeli horkou linku, název, který jsme si kdysi už použili fix TV. Každý čtvrtek tady bude sedět někdo, politik, kdokoliv, kdo se z toho veřejného života, někdo, kdo má vliv, zodpovědnost a moc, možná nebo stačí vliv, a bude odpovídat na vaše dotazy a může si říkat, co chce. Tak včera my jsme byli trošku vděční panu Prokopovi, to je předseda Pražského ANO, že to že s tím začal, že byl trošku pokusným králíkem a tu hodinku 20 tady, myslím, že zvládnul skvěle. Podívejte se jenom na kousek, jak ta horká linka vypadá. Tři největší chyby současné koalice na magistrátu. No, zase Jan Sach. Ale to je, to je těžký takhle vymenovat. Prostě zásadní chyba je ta, že ta koalice nic nedělá. Oni prostě, cokoliv je trošku kontroverzního a nemají v tom jasno, tak to takhle z té rady v pondělí vezmou, strčej to pod stůl a už to z toho stolu, stolu nikdy nevindají. Oni schvalují jenom ty jednoduché věci, že se v úzovkách má topit, svítit a nic kontroverzního nedělají. Maximálně, maximálně jsou schopní namalovat hezký obrázky o tom, že by měla být nějaká dřevěná pergola na hodně nádraží za 2 miliardy, nebo neustálé obrázky filharmonie, na kterou nikdo neví, kde se vezmou peníze, tak to jim jde, ale něco, něco zrealizovat, tak to jim nejde vůbec a co jim neodpustím, že nechali zrušit tu linku důvěry, o tom jsem tady mluvil. To je věc, kterou prostě využívali tisíce lidí, tisíce Pražanů a dneska se nemají kam obrátit, to je prostě špatně. No a pak taky to, že se zametá pod stůl dozimetr. Dozimetr, to si řekněme na rovinu, zešel z Prahy, z dopravního podniku, tady se to stalo v minulém volném období, byl v tom zamotaný hlavně stan TOP 09, pan Hlubuček, částečně pan Pospíšil a další, tak dneska pan Pospíšil je dal. Samozřejmě v radě, v městské radě, takže tíhle ty lidi nemají zájem, aby se to vyšetřilo. A dělají se nějaké audity, které potom zastupitelům prakticky nejsou ani zpřístupněny, jsou utajovány, jak to řešila na zastupitelstvu paní Marvanová, je to neuvěřitelný. A vlastně se dělá, jako kdyby žádný dozimetr nebyl. Jo? V dopravním podniku máme pořád stejného generálního ředitele, máme tam celou řadu lidí, kteří byli do toho nějak nejspíš zamotaní, prostě jsou vyšetřováni, chodí na výslechy, nic se neděje. Tak to mi vadí. Vadí mi zamotání problémů pod koberec, protože Svoboda, primátor Svoboda z ODS, byl jeden z těch, který říkal a sliboval v těch debatách na televizních ve volbách, že to vyšetří, že vyhází všechny lidi spojení s ozimetrem. Nestalo se vůbec, ale vůbec nic. Kdokoliv z těch vlivných politiků by chtěl do horké linky a hovořit tady s publikem, tak stačí, když napíše na mail jednoduchý. Už se, už se mimochodem někteří ozvali, od dneska, jo, tak, taky se to plní, je to možný jenom jednou za týden. Uvidíme, ale dáváme prostor všem. Alexandra Krátka to tady píše. Pan Proko byl super, je potřeba dávat prostor všem, ne jako v ČT, ano. Tam se to dělá tak, že když pan Moravec nemá rád pana Okamoru, byť je to předseda parlamentní strany, tak ho do otázek svých, jeho otázek znešených, samozřejmě e, pro ty lepší lidi, tak ho tam nepozve a na otázky se dívá čím dál méně lidí, na otázky pana Moravce. No, pane prezidente, natáčeli jsme včera s Václavem Klausem, to video už je venku, prezident ve skvělé formě. E, je vždycky, blíží se nám ta padesátka. Já pořád přemýšlím, jak to oslavit. Jo? Protože 50 dílů, 50 rozhovorů, vždycky to má kolem 40, 50 minut. A ten člověk má pořád co říct. Jo? Vidíme to podle ohlasu. A, a no, už nebudu kritický. Řeknu, že abyste se podívali na 48. díl, rozhovoru s prezidentem Klausem, najdete ho na XTV a e, pro držitele prémium už tam je. Jestli jenom e, trošku můžete a chcete e, podpořit e, XTV, máte pocit, že by e, měla fungovat dál a e, nespůsobí vám to nic, kupte si, prosím, verzi prémium, to předplatné, na rok to stojí 990 korun, jde to kupit na měsíc, na uh, tři měsíce. Uh, strašně tomu pomůžete, tomu projektu a chceme se posouvat někam dál a ve chvíli, kdy uh, tady um, se v České televizi s těma věcma bude šmelit, tak jak se šmelí teď, tak uh, média jako XTV a, a jiný, jo. Já tím říkám, jestli se vám nelíbíme, my podpořte nějaký jiný takovýto médium. No, a hlavně, ať to tady je, ať je tady nějaká alternativa, protože to, co předvádí na těch kavčích horách, je čím dál horší, bohužel. Uh, pane prezidente, díl 48. Jeden ze zásadních požadavků, které oni tedy artikulovali během uh, toho protestu, bylo odstoupení od Green Dealu. Vymluvíte o velkých evropských tématech a bez Green Deal jako takový to tím tématem je. I pro příznivce i nepříznivce. Domníváte se, že je možné vůbec protestovat? Ano, ale že takový požadavek odstoupit od Green Dealu v roce 2024 uprostřed Evropy je možné? No, ne tak. Teoreticky to možné je, ale, ale politická atmosféra v zemi a politická konstelace to naprosto vylučuje a není to v tomto případě bohužel realistický projekt, protože eh, Green Deal, mám strach, někteří lidé netuší pořád ještě, co to je, i když už se o tom tolik let mluví, že by každý měl jistou investici udělat si sám a snažit se pochopit, co to je. Když ne, tak my nabízíme, my během a několika týdnů vydáme knížku Tomáše Vřicháčka o Green Dealu neboli o zeleném údělu, tak já ji příště, já ne, příště bude, ale možná jo, já ji příště sem přinesu, tak kdyby si to někdo chtěl přečíst, tak bychom to tady mohli přes vás prodávat, protože to je smrtící, nemilosrdná, zásadní, fatální kritika Green Dealu, Green Dealu jaká u nás ještě v tom souhrnu nebyla ještě naformulovaná. Takže kdyby lidi chtěli zainvestovat něco, něco do sebe a do svých znalostí, no tak ať si přečtou k tuto nebo nějaké podobné, podobné texty. Lidi tomu nerozumí, ale nevěřím, že je to pohne pohne k tomu, aby udělali nějaký zásadní politický krok. Prostě nevidím to. Proto jsem říkal, že díky za to, že, že ti protestující farmáři to zvyhli, toto téma, bezvadný, je to, je, to, je to úžasný, jenom mám pocit, že nás pořád ještě málo, kdo to cítíme takhle silně a tak zásadně. Takže myslíte, že protestovat ano, ale zároveň cítíme jistou beznaděj. No ne, tak já myslím, že jedna věc je protestovat a to, ano, druhá věc je protestovat způsobem, ne způsobem, ale s, s myšlenkami, které jsou realizovatelné. A já myslím, že je velmi potřeba odlišit, které myšlenky jsou realizovatelné v našem myšlenkovém a politickém klimatu rozložení ve společnosti a druhé myšlenky, nebo z, pochopit přesně, tak co jsou myšlenky, které vyžadují totální opuštění našeho politického myšlenkového, filozofického klimatu a uvažování. No a pokud totálně zvítězila ideologie europeizmu na straně jedné a totálně zvítězila ideologie environmentalismu nebo zelenosti, teda, abych to řekl jednoduším českým slovem, no tak než někdo opustí tuto myšlenku, no tak, tak nemá smyslu bourat Green Deal. To není prostě možné. Mrkněte na pane prezidente na 48. Tak teď ještě, abych nezapomněl, tak paní Alex dnes dopoledne natáčela v XTV potrženou sečteno s Miroslavem Koreckým. Já jsem s chorou ten celý díl odpoledne viděl ve Střižně a přišel mě skvělý a mně se, v tom přijde prostě Alex bezvadná. V tom, podívejte se na kousek. Jak Fico, tak Orbán navštívili poté Miloše Zemana v jeho kanceláři v Jaslovské ulici, ale vyrazil tam včera i současný předseda parlamentu slovenského Petr Pellegrini, který kandiduje ve slovenských prezidentských volbách. I dnes napsalo, u Zemana se dveře netrhnou, po Orbánovi s Ficem se zastavil i Pellegrini. A podle všeho Miloš Zeman vyjádřil Pellegrini podporu v prezidentských volbách. Pomůže to nebo mu to může ublížit? u jeho voličů mu to asi pomůže, u lidí, kteří jsou opačně naladění stoupenci, dosavadní třeba stoupenci paní Čaputové určitě to berou jako polibek smrti nebo jako hlas netvora z Čech, ale je to vůbec zajímavý ten, ten, ten formát, jaký se tady vyvíjí, když Miloš Zeman odcházel do té politické penze, tak se čekalo, že na rozdíl od Václava Klauze, který zřizoval institut, Václava Klauze byl velmi aktivní, jezdí po světě a píše knihy a tak dále, že Miloš Zeman skutečně se někam odsune na Vysočinu a nebude bude vidět, protože přece jenom věk a zejména zdravotní jeho, jeho, nějaké indispozice. Ale vidíme, že za Milošem Zemanem chodí premiéři, prezidenti a to je ten mější pohled, ale z domácího pohledu že se u něj den, každý den pomalu scházejí různí lídři opozice v české, jak parlamentní, neparlamentní, on je přijímá, mluví s nimi. Je to takový zajímavý fenomén, že jakoby to byl náznak nějakého organizování nějakého jako alternativního centra moci. Pokud by Miloš Zeman, jak říkám, nebyl ve svém věku a neměl zejména tolik zdravotních problémů a možná měl do toho chuti, bylo by to mnohem zajímavější, kdyby právě on by mohl být třeba moderátorem nějakého propojování těch opozičních sil a budování tady jakéhosi opozičního bloku a druhého centra moci v této republice. No je minimálně vidět, že si to užívá. To, to Na to, rozhodně. že původně plánoval, že bude ve svém bungalu v Lánech, tak je vidět, že prostě srdce politika je tam stále. A dost a možná to moderuje, jak já říkáte vy. jsem rád, i že vypadá jako zdravě, že, že snad jako nějaké takové ty hrozné věci, které ho potkaly v minulosti, že, že snad přešli a že si ještě užije nějaké klidné stáří. Tak, no, a třeba i politické. Co vy víte? Co my víme? Kdyby bylo 10 let mladší, věřím, že by do toho šel ještě. Potrženo se čteno Alex Minářová s panem Koreckým. Mrkněte na to, už to taky vysí všude, možně na XTV. Předpokládám brzo i na YouTube. No a z Piročetu, tak Petr Gross píše, Česofed splněno, knihkupectví splním. Pane Grosi, takovýto divák já mám nejraději. <laughs> já bych tady jako mohl sedět a vydávat ty rozkazy. A tak, no, jeden ten světový jazyk je ruština, píše Petr Gros, píšou, jak uvažujete o věnování do vašeho výtisku a aukro, co takhle azbuka. No, něco s tím provedeme, jako jo, a musíme, musí být trošku legrace, jo? znáte to, to říká, že legrace musí být za každéj okolností. Louis, spíše dobrý večer. Nebude nadále jeden čtvrtek měsíci pan Holec s panem Kubáčkem, nebo byla Férovka kvůli horké lince zrušena? Určitě ne, určitě bude Férovka. Jenom se to snažíme programově nějak poskládat a ještě je taky volná sobota třeba, jo? Takže v klidu to dopadne, férovku bychom, o ferovku bychom neradi přišli, protože i pan Holec teď je důležitý s tou A i pan Kubáček jsou výborní, takže eh, nepředpokládám. Ale eh, jak víte, nerozhoduju tady ovšem. Tomu, tomu v deník. Gratuluju k výročí, žádnou cenu nechci, píše <laughs> Saverovnej, opravdu jen k výročí. Tomáš Němec, Tomáši, samozřejmě děkuju, děkuju, děkuju. Férovka je bohužel jenom pro někoho, já si k nedostanu, ale to není pravda. Férovka živě tady, když je, mají férovku pánové na platformě, myslím, Gazetisto, za peníze, to je naprosto v pořádku, protože autoři mají mít zaplaceno, aby se tím mohli zabývat a tím, co dělají, takže já to podporuji a obajuju. Myslím, že e, i s tím vědomím, že, že, ne každý si to může koupit, jasný, to je jako e, k tomu, ale ta ferovka, kterou dělají živě, tu speciál, tu velkou, tak tu tady o tu nepřijdete a ta je tady živě dostupná, jo, to víte. Ve tak jenom to připomínám, aby, e, aby bylo jasno. Pojďme se podívat ještě na kousek e, Uh, videa z nového dílu pořadu Moc peněz s Robertem Vláškem, co bylo fakt jako, on na to přišel strašně dobře připravený, pan Vlášek a uh, hlavní téma bylo Česká koruna versus, versus euro. Litoval jsem toho, že ten pořad není jednou tak dlouhý, jo, že se musíme vlézt do nějaké doby, ale podívejte se na kousek. Když bychom zůstali takový ostrůvek, protože všude okolo nás teda uh, to euro je, tak není to v jisté chvíli nevýhoda? No, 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 to je teď aktuální, Aktuál, jako aktuální aktuálně posledních dnů. No. Ale kdybychom se podívali na, na takový středědobý horizont, tak zjistíme, že česká koruna vlastně byla jako druhá nejvýkonnější měna po švýcarském franku. Takže já bych si myslel, že si stojí velmi Čím dobře. se to měří, ta výkonnost té měny? No, měří se to poměrem vůči, vůči právě euro vůči americkému dolaru, to znamená ten kurz té měny. Tedy teď je to tak, že ta výkonnost klesá. Krátkodobě klesá, ale kdybychom se podívali skutečně na ten střednědobý horizont, tak tam, tak tam skutečně si koruna stála velmi dobře. No, dojte ty vaše informace, já potom mám zásadní dotazy. Tak jsem zvědomý. No, tak já jsem se podíval, já jsem tady zmínil ten exkluzivní klubským s zadlužením, jak to vypadá, a pak jsem se díval na země, které třeba nejsou v rámci eurozóny a jsou v Evropské unii. Když se podíváme Dánsko se svou dánskou korunou, nezdá se, že by nějak jako strádalo. Ten dluh vůči HDP má 36 když se podíváme, Švédsko, švédská koruna, mimochodem koruna, symbolika. Dluh vůči HDP 34 polský zlotý 54 bulharské leva 22,5 Takže tady myslím, že se zdá, že ten exkluzivní klub z hlediska jako zalužení je někde, někde úplně jinde. Pak jste tady zmínil, že podnikatelům vlastně, pro některé firmy, že by to mohlo být výhodné. Bývá to také používaný argument často. To bez sporu. No a když se na to podíváme, tak zastánci eura říkají, podnikatelům odpadnou náklady spojené s měnovou konverzí, zavedení společné měny ostraní nejistotu spojenou s nestabilitou směrných kurzů, která brání přeshraničnímu obchodu, zejména malým firmám a podobně. No, když se podíváme na průzkum z tému, poslední, nějaký, který já jsem zaznamenal, tak dokonce zhruba 80 podnikatelů je proti přijetí eura. Jo? Takže tady se zdá, že to nějak jako úplně není v souladu. Ale my hlavně od 1. 1. 2024 Můžeme jako firmy vést účetnictví v eurech, v amerických dolarech, v britských librách, můžeme v tom platit daně a můžeme v tom platit i mzdy. Takže vlastně ta otázka už nestojí, jestli jako uh, přijímat euro, protože my ho tady vlastně máme, tady je soutěž těch měn a každý nech se vybere, v čem se účtovat, platit mzdy a tak dále, takže tento argument vlastně jako odpadá, ale ten, ta otázka už je uh, ne jako by přijmout euro, ale zbavit se české koruny, já říkám rozhodně se ji nezbavovat, protože bychom to měli dělat, jo, není pro to důvod. A kdybychom se chtěli podívat na to, co by způsobilo přijetí eura, tak my jsme tady takový jeden jedno období, kdy se to blížilo něčemu, jako kdybychom euro měli, měli v letech 2014 až 2017, kdy vlastně Česká nální banka intervenovala na kurz koruny a v podstatě ho zafixovala v euroně. Je to něco, jako kdybychom vstoupili do těch směných kurzů RM2. Takže my jsme ho tady měli tři roky a my jsme viděli, že v tomto období vlastně produktivita práce rostla o 1,1 ale mzdy o 2,1%. Jinými slovy, když to přeložíme do srozumitelného jazyka, snižovala se konkurenceschopnost českých firm, snižovala se jejich produktivita a to trvalo jenom tři roky, kdyby to trvalo 10-20 let, zkusme si představit, co by to s tou ekonomikou udělalo a co by to udělalo těm firmám, které dneska říkají, jak by to jako chtěly. Ty, ty, ty velcí lobbysté. Přesně to se stalo v firmám v Řecku, v Itálii ve Francii, v tom jižním křídle, prostě ztratili svoji konkurenceschopnost a ta ekonomika následně na to doplácí tím, že se snižuje její výkon a tak dále. Moc peněz s Robertem Vláškem už taky každým okamžikem, nevím, jestli už to tam náhodou není, na XTV a jestli ještě není, tak to, jo, už to tam je. Euro versus koruna. Mrkněte, mrkněte na to, dobrý díl musím pana Vláška pochválit. Už jedenáctý díl. No, než někoho z vás obdaruju, pozor, všichni můžete být ve hře, jo? Zatím si připravte e-mail, si otevřete a adresu streamzavináčxtv.cz a od ně, někomu pošlu tady ten balíček Bernuťáka, jo? Je na e-shopu XTV, výborná věc. Když je dneska to výročí, tak plecháček XTV Audio knížku Xaver, Marie Formáčkové čte Robert Jaškov, skvělou desku hudební, jo. vy co máte rádi dobrou muziku a ne takový ty trajdy eh, na blblý popoví, tak eh, vám to udělá radost a mm, to bude hezký. Men on je fakt šikovný. Šláger největší od, Ksa, od Maneru. Je to strašně dobrý, je to strašně dobrý, jako je to strašně sladký a já to nemůžu žrát, protože bych neprošel dveřma, ale nikomu z vás to strašně moc přeju. Přijde to takhle v balíčku a k tomu to důležitý knížka Zločiny bez zbraní, kde mimo jiné je popsaný, je to ta cenzurovaná soudem zakázaná verze. Jo, to, je, to je zajímavá věc. A je tam popsaný příběh toho podnikatele Pavla Buráně. No a tak dáme dneska cenu řekněme 30. mailu jo, se správnou odpovědí. Stačí, když tam napíšete, když tam napíšete příjmení a do toho těla mailu napíšete vaši poštovní adresu. Jo? Tak to zkuste nějak odhadnout, abyste byli třicátí a potom tady to všechno dostanete. Ale ještě než to řeknu tu otázku soutěžní, tak poděku našim partnerům, poděku manerům samozřejmě, strašně. tak strašně dobrý. Kdybyste nakupovali na jejich e-shopu, napište tam do poznámky, že je pan Xaver. Poděkuju pletemesi.cz, naši kámoši, Dan a Marcel a každý, kdo plete, to musí znát, tohleto. A poděkuju taky Grand Café, jsou s náma od úplně začátku stejně jako manér, podporují tady to naše úsilí, to jsou skvělí lidi. Prostě, jo. A ještě než teda si zasoutěžíme, tak já přečtu, co píše Bětka k Savere v roce 2003 jste u Jiřího Krampola zářil ve zpěvu a měl jste dobré háro, slušilo vám to a Jitka Asterová vám super partneřila. Opakovali zase, jo? nikdo není dokonalý. Já jsem tam byl celkem třikrát, no, já jsem byl jednou s Luďkem sobotou ve dvojici, to bylo fakt dobrý, s Asterkou skvělý a kdysi s zelenou růžičkou a tady už někdo posílá Mejli, prosím no, vás, ještě vydržte. Já jsem neřekl, co máte napsat do toho předmětu, tu odpověď. Jo, tak beru to jako trénink. Od, vyhlásím tu soutěž za moment. Ještě tady musím splnit donaty. Jsem tu ráda, oceňuju, že nevidím žádné vulgarizmy. Děkuji všem a přeji energii každému, kdo se na programu podílí. Za to díky. Verbální hlášky z Dechio jsem nechápal. Po zprostředkování ho veršů jej pokládám za generátor náhodný slov, píše Nevce. A mě s výkladem veršu Al mě jo, jako, jo, mě s výš, výkladem porušu, veršu pomohla. Uh, přátelé v neděli tady bude hostem Andrej Babiš jo, na streamu. Takže těším se na vás i na Andrej Babiše. Tady vám ještě dávám link, protože za tři minuty, za dvě minuty začíná premiéra uh, deníčku speciál a hned po něm uh, klasický deníček už jedenáctka, nebudu se tady o tom už to vypráví, vy to všechno víte, co tam šlo a je to, není to na tomto kanále, je to na kanále, který se jmenuje Xaver a dej, z bezpečnostních důvodů si tam dejte odběr, jo, ať jsme za každých okolností v kontaktu. No a teď ta soutěžní otázka. Napíšete do, napíšete do předmětu jenom jedno jméno, a do těla mailu vaši poštovní adresu a 30. správná odpověď dostane tady ten balíček. Já jsem tady dneska připomněl jednu slavnou českou lhářku, dámu, která lže a to je její příjmení, je soutěžní otázka a 30. správný mail dostane tohle všechno. Těším se na vás v neděli, přátelé, bylo, to, bylo mi fajn, Market H ještě píše, za mě časofédo také splněno, podpořila jsem ten můj přístav pravdy, ale se zdechím a jo, nimi doteky bude problém. Rok vydání 2010, žádný dotisk, asi proč, že? a tak dále. market děkuji a to byl poslední dotaz dnešního streamu. Je 22 hodin 29 minut, deníček speciál začíná za minutu a proto vám teď řeknu pouze dvě slova. Dobrou noc.